Naše planeta má téměř 7 miliard lidí. Ke konci tohoto videa na ní bude o 300 lidí více. Do zítřka přibude dalších 200 tisíc. Do roku 2050 o 2,5 miliardy více. 95% z nich bude v rozvojových zemích. Všichni z nás jsme závislí na zemědělství kvůli potravinám. Dnes zabije podvýživa 750 tisíc lidí měsíčně. Je to jako mizející Amsterdam. Každý měsíc. Odpověď? Zemědělci musí pěstovat více potravin, ale to je výzva. Proč? Důvodem je urbanizace. Lidé se stěhují z vesnic do měst. Ode dneška do roku 2050 bude mít Čína o 500 milionů více obyvatel ve městech. To znamená méně zemědělců, ale více zákazníků supermarketů. V roce 1960 každý zemědělec v Americe nakrmil 26 lidí. Tento rok každý musí nakrmit 155, šestkrát tolik. Navíc přístup ke zdrojům je těžší. Svět má o 50% méně orné půdy na hlavu. Potraviny a energie se ucházejí o stejné zdroje. Podnebí se mění, ale je méně vody k dispozici pro zemědělství. Pro vyživení světa pro dalších 40 let musí zemědělci produkovat tolik potravin, kolik bylo vyrobeno na celé zemi za posledních 10 000 let. Zemědělci musí překonávat zvyšující se extrémy počasí, složité pracovní postupy a finanční problémy. Výsledek? Potravinová krize je tady. Od roku 2000 se ceny potravin více než zdvojnásobily. Před zemědělci stojí výzva produkovat více za méně a navíc bojovat s 10 000 druhy hmyzu, 30 000 druhy plevele a 100 000 druhy houbových chorob. Přípravky na ochranu plodin jsou důležitým faktorem. Tak jako lidem, tak i plodinám prospívá ochranná léčba. Ta může zvýšit produkci potravin až o 100% a například produkci bavlny o 200%. 60 let pomáháme zemědělcům překonat problémy a snižovat jejich obavy. Jsme hrdí na to, že nabízíme 4500 přípravků na ochranu plodin, které pomáhají zemědělcům ve 120 zemí. Snažíme se přinášet řešení zemědělských výzev zítřka, a to produkovat více za méně. Pěstování je v našem srdci. To nás žene, abychom pomáhali zemědělcům růst. Důvod, proč jsme vyrostli? Abychom se stali novou světovou značkou. Adama. Věnováno zemědělcům. Věnováno světu. Adama. Jednoduše porosteme spolu.